My jsme se trošku hledali. Takový trošku podobný začátek jako v Boleslavi, kdy taky si myslím, že ten soupeř v první třetině byl aktivnější. Já si myslím, že třeba od takový 12. 13. minuty už to nebylo tak hrozný. Zaplať pámu, že jsme tam dostali vlastně jenom v uvozovkách jenom jeden gól, že prostě nám tam nasázeli 2-3 a bylo po zápase. A myslím si, že už od druhé třetiny to byl takovej... Myslím si, že ve druhé třetině jsme chvílema zase byli lepší my a pak to byl takový hokej. Dneska se přiznám, že bylo podle mě trošku znát, že je začátek sezony, že ta příprava ještě vlastně není ani v polovině. A chvílema to byla taková, že jsme to i oni, i my jsme to po sobě házeli, ale to k tomu patří. To je prostě, na druhou stranu jsem strašně rád, že jsme to bojovnosti nějak urvali. Co jste si řekli v kabině po té první třetině, protože jak jste říkal, v té druhé a třetí už to bylo daleko lepší. Klasika, že prostě takhle to nejde, že ten pohyb byl špatný. Takových prvních třetin už jsem zažil, konkrétně i loni si myslím, že zrovna s těma prvníma třetinama jsme vždycky měli trošku problém, nebo ne vždycky, ale poměrně často, takže říkám klasika, jako nic zvláštního. Nebylo žádný zvýšení hlasu, je to prostě příprava, nemá důvod tady po sobě řvát, ale samozřejmě jsme věděli, že to není dobrý, ale myslím si, že jsme si vzali po naučení a od té druhé třetiny už to bylo lepší. Kladno hodně obměnilo kádr v letní části. Dá se nějak porovnat jejich herní projev v loňské sezóně a teď, i když je to zatím jenom příprava? Já si myslím, že je brzy, že přece jenom já nevím, jestli přijeli úplně v maximální sestavě, ale ti starší hráči, vlastně ta první lajna tady byla, takže já si myslím, že to budou hodně stavět na ní. Já si myslím, že budou především do přesilovek. Dneska naštěstí, jestli se nepletu, byla jenom jedna, nebo oni měli jenom jednu přesilovku, což tam bude podle mě základ úspěchu i v sezóně proti ním. Nenechat se vylučovat, protože to jsou typy hráčů, který už toho odehráli strašně moc a právě to jsou ty situace, kdy vyniknou. Ale já si myslím, že celkově dneska byli asi nejnepříjemnější lineou, ale teďka porovnávat styl hry, co mělo Kladno loni, tam se, že jo, ty kluci urvali bodování, udělali rekordy. Uvidíme. Já doufám, že se nám podobně jako loni celkem na ně bude dařit a když budeme vyhrávat, tak ať mají styl, jaký chtějí. V pátek vás čeká jihokorejská hala. Jak se na tak exotického soupeře těšíte? Já se přiznám, že se hodně, hodně zvědavý. Já vůbec nevím. Myslím si, že budou lítaví, že budou hodně bruslit. Porazili dva dny zpátky, porazili Budějovice, takže určitě to nebudou nějaký nazdárci. Nevím, ale jestli s nima přijedou, tam jsou nějaký dva kanadský kluci, kteří mají občanství teďka s ohledem na blížící se olympiádu, takže já myslím, že budou bruslit. O tom to bude. Jakmile se budeme s nima hejbat, tak věřím, že takovýto hokejový myšlení a ta kvalita by měla být spíš na naší straně, ale uvidíme, necháme se překvapit. Sešívaný.